Ahoj! You are listening to slowcheck.com with Ciao, jak to jde? Jak se máš? Doufám, že báječně, doufám, že skvěle, doufám, že perfektně. Já se mám fakt dobře, protože pro tebe mám dalšího hosta. A dnešním hostem slouček je Lenka. Lenka je velmi aktivní člověk. Má hodně aktivit. Každý den dělá něco jiného. Někdy píše texty pro cestovatelský blog, někdy učí češtinu, někdy nahrává audio o cestování. A taky se mnou nahrála videorozhovor, který je na YouTube Slouček. Je to videorozhovor pro začátečníky, čili beginners. A dnes pro tebe Lenka napsala a nahrála jednu audio epizodu. Můj milý fanoušku Slouček. Lenka mluví nejen o cestování, ale taky o Brně a o Praze. Co myslíš? Které město má radši? Které město má raději? A proč? Poslechni si Lenky zajímavý příběh. Ahoj, moje jméno je Lenka a dneska budu mluvit o cestování. Nejdřív vysvětlím nějaká slovíčka, která najdeš v textu. Koníček. Něco, co ráda dělám. Například tenis. Anglicky hobby. Unavující. Když dělám něco, co mi bere energii, například uklízení, anglicky tiring, spoustu moc. Například na náměstí je spoustu lidí, anglicky a lot. Nejoblíbenější moc oblíbený populární Například nejoblíbenější zmrzlina je čokoládová anglicky the most popular Zřídka moc často ne Například zřídka Vstávám v pět hodin. Anglicky rarely. Doopravdy. Fakt. Například, moje kamarádka je doopravdy zamilovaná. Anglicky really. Hádka. Když lidé mají jiné názory nerozumí si. Například velká hádka. Anglicky argument, hassle. Konec konců. Slovo, které se říká třeba na konci. Například konec konců. Zdraví je nejvíc důležité. Anglicky After all. Moc ráda cestuju. Kdo taky ne? Cestování ale není jen můj velký koníček. Je to můj životní styl. Skoro všichni rádi cestují, já ale měním prostředí skoro každý rok. To může být trochu unavující, ale já to mám ráda. Spoustu let jsem cestovala v Evropě a taky v Jižní Americe. Spoustu měsíců jsem žila v Tunisu, v Mexiku, v Rakousku a v Kolumbii. Domov pro mě může být všude. Znám život ve městě, ale i na venkově. Mám ráda města, ale taky přírodu a klid. Mám ráda velké domy, ale i útulné malé byty. Ale nikdy nepotřebuju luxus. Vím, co je totiž důležité. Přátelé a rodina. Jaké město mám ale opravdu moc ráda? Miluju Brno. Brno je moje láska. Vždy jsem si myslela, že Brno není hezké město. To byla ale velká chyba. Brno jsem totiž dobře neznala, protože jsem v Brně nežila. Kdo Brno zná, ví, že je to fakt super město na život. Pro turisty je víc atraktivní Praha, protože je velmi multikulturní. Praha má slavný Karlův most, staroměstské náměstí, Pražský hrad, Národní muzeum nebo barevnou Lenonovu zeď. Už si někdy byl například na Petříně? v katedrále svatého víta nebo u sochy France Kafky? Od pondělí do neděle je Praha plná lidí. Výjimka je koronavir. Kdo ale v Praze žije, ví, že život je tu drahý. Lidé hodně pracují a často nemají čas chodit do centra a vidět krásné historické památky. Bydlení v Praze je drahé a všechno je trochu daleko. Brno je také velmi multikulturní. Je to totiž studentské město. Brno je šesté nejoblíbenější město pro studenty na světě. Proto můžete potkat mnoho erasmáků v Brně od září do června. Bydlení v Brně není tolik drahé jako v Praze. Všechno je blízko a můžete chodit pěšky. Je tu taky hodně lidí, ale ne až moc. Brno možná nemá tolik populárních památek jako Praha, ale už jste někdy byli na Špilbergu, na Príglu, ve vile Tugendhat nebo v Moravském krasu? Doporučuji taky zajít na zelní trh, kde můžete koupit zeleninu a ovoce. Mají otevřeno každý všední den od 6 do 18 hodin a v sobotu od 6 do 14 hodin. Brno má hezká místa, kde je super atmosféra. Lidé v Praze často říkají vtip, že Brno je největší vesnice v České republice. Někdo říká, Praha je nejlepší někdo říká, ne, Brno je lepší než Praha. Praha i Brno mají plusy a mínusy. V Praze je více práce, ale pravda je, že lidé, kteří žijí v Praze, se často narodili v Brně a do Brna se i vrací. Zřídka potkáte někoho, kdo se v Praze doopravdy narodil, je jedno, kdo hádku vyhraje. Konec konců, jak říká jedno české přísloví, dva se hádají a třetí se směje. Proč to říkám? Protože v českých budějovicích bych chtěl přece žít každý. Rozumíš? co znamená, protože v českých Budějovicích by chtěl přece žít každý. To znamená, because everyone would like to live in České Budějovice. V České republice existuje populární divadlo Járy Cimrmana. Jára Cimrman je fiktivní postava, kterou zná každý Čech. Jára Cimrman je sarkastický génius, který umí všechno udělat. Prostě typický Čech. A Jára Cimrman říkal v jedné divadelní hře v českých Budějovicích by chtěl přece žít každej. A dnes je to hláška. Je to citát je to klasická česká věta. Řekni ti českým kamarádům a uvidíš. Na webu slouček.com najdeš link na video na YouTube. Můžeš se podívat. Moc vám děkuju a zase brzo naslyšenou. Ahoj. Doufáme, že se ti dnešní epizoda líbila. Jestli ano, komentuj, reaguj, řekni, máš rád nebo ráda Prahu? Máš rád nebo ráda Brno? Já osobně fakt miluju Brno. Brno je moje nejoblíbenější město v Česku. Je tu spousta skvělých lidí. A lidé, kteří tady bydlí, zřídka říkají, že Praha je lepší. Podle mě všichni Brňáci milují Brno. No a já taky. Jestli máš rád nebo ráda slouček a chceš pomoct tomuto projektu, Máme teď i Patreon a fajn dárky. A jinak YouTube a další materiály na www.slowcheck.com. Že jo. jako vždy. Tak, ciao a uslyšíme se příští týden. You can find more podcasts for different levels on Slowcheck's website, Facebook page and YouTube channel. This is slowcheck.com.